My jsme se rozhodli, že vám ukážeme, jak teď přežívají. Vyrazili jsme do Českých Budějovic, do rodinného Bystra. Kvůli neuvěřitelnému důrazu na suroviny i výsledek jsme tam natáčeli už dřív. Léky s potenciálem změnit svět k lepšímu se testují dlouhá desetiletí úspěšně i v České republice. Teď například přípravek, který může pomoci překonat nejčastější dědičné onemocnění ledvin. Nedonošené děti dnes slaví svůj mezinárodní den. Daniel Brabec vám teď představí osudy žen, které sami nejlépe vědí, jaké to je bojovat o každý další den svých dětí. Jak se připravují na sezónu a bude konečně plná vavřínu? Pojďte se podívat. Ani když jde o lukostřelbu, letecký inženýr Vladimír Fajta s ní začal před pár lety sledováním videí na internetu. Po 60 postupně přepsal řadu českých rekordů, až zlomil i ten světový. Aneta Bednárová vyrazila zjistit a také ochutnat, co obnášejí jídla jako federální guláš, Lukašenkův hněv a nebo proč královna Alžběta dostala svíčkovou a Rolling Stones jen chlebíčky. Česká republika jako země stromů svobody. Nadace partnerství se před 2 lety pustila do projektu, který nemá ve světě obdoby. Na jeho konci by měl být za každého Čecha vysazen jeden strom, celkem tedy přes 10 milionů stromů. A rekordérem se loučíme. Pokud se ale ještě chcete vést na vlně 17. listopadu, tak už za chvíli startuje dokument Televize Nova Cesta ke svobodě. Na viděnou.